Při nehodě je třeba dbát na vlastní bezpečnost a technickou první pomoc. Používáme předepsané vesty a výstražné trojúhelníky, vypneme zapalování havarovaného vozidla. Přivoláme zdravotnickou záchrannou službu a případně další složky integrovaného záchranného systému. Nezapomeňte, že ve voze mohou být zraněné malé děti, které nemusí být na první pohled vidět. Při havárii vozidla je vždy podezření na poranění hlavy a páteře. Při nestabilní zlomení obratlů by mohlo dojít během manipulace k jejich posunu a poškození míchy. S postiženou osobou ve vozidle proto hýbeme jen v případě nutnosti, jako jsou hrozící požár, bezvědomí a závažné poranění, které nejde jinak ošetřit. Ověříme poruchu vědomí. Pokud je postižený například jen opilý a reaguje, opatrně ho celkově vyšetříme a v případě potřeby necháme vystoupit z vozidla. Tohle je myslím perfektní úplně. Co se stalo? Tak myslíte, že bychom vystoupili z auta? Zkusíme to. Pojďte. Zkusíme tu druhou nohu nejdřív, tak. Bezvědomému uvolníme dýchací cesty. Je nutno trvale udržovat hlavu v neutrální poloze, kdy je v pátečním kanále nejvíce místa. Pokud se dýchání obnoví a není třeba postiženou neprodleně vyprostit, čekáme na další pomoc. Pokud postižený nedýchá, je nutno zahájit resuscitaci po vyproštění. Optimálně je vyproštění ve více lidech. Jeden drží hlavu, další vyprošťují tělo. Používá se Rautekův manévr. Zachránce podvlékne svoje paže pod pažím zachraňovaného a uchopí ho za nezraněné předloktí. Tělo a hlava spočívají v náručí zachránce, takže je minimalizováno riziko zhoršení případného poranění páteře. Při resuscitaci příliš nezakláníme hlavu, spíše předsunujeme spodní čelist. Pokud hrozí nebezpečí z prodlení, například při požáru, vyprostíme bezvědomého z ohrožení co nejrychleji i sami.